V sobotu vás zdravíme, opět zbadím všechny. Zase jsme vyrazili do lesa, tady do smrčin okolo malé skály. Jak se zdá, tak to tady je pěkně rozjetý, takže bude co natáčet. Bohužel svítí zase slunce většinu dne, takže záběry budou mít přepaly. Nebude to úplně ono, jako když je pod mrakem, ale co naděláme, třeba některý záběry pod mrakem stihnu. Díky moc za vaši podporu, nebudu to zdržovat, dejte i dneska like a jdeme na to. Konečně se mi smrkové ryby začaly ukazovat i tady u mě ve smrčinách. Tohle jsou dneska první dva kusy. Zdá se, že jsou úplně mladý, čerstvý. No, tak doufám, že jich bude postupně víc a víc. Tak jo, koukneme, jak to vypadá tady s jejich červivostí. V těch bučinách to bylo katastrofální přímo. Ale ono to červivost nebude trvat nějak extra dlouho, je to de facto opožděný cyklus přírody, kdy bedlobytky už měly být dávno vylíhlé, ale jelikož tady nerostly houby, tak se líhnou až teď, ale to si odbudou a pak ty houby už budou zase zdraví. No a tenhle má nožku červivou určitě. Klobouk jakž takž, no. Jsou tam asi dvě dírky, takže vyšlo, no tohle to, je to samý, no, jak to říkám, no, ten je úplně hdůr prolezlej, malej ryb, prostě oni jsou červaví už od malejch, ale to proběhne a bude to dobrý. Tady mám dalšího krásného smrkáče. Tak. Takhle se tváří se velice krásně. Je tady schovaný v takovém ostružení, tak to nebudu nějak protahovat a koukneme na něj. Tak, přikrém. Copak, takhle by byl krásný, no. Tak ho zkusíme, no. Nožka je, ale zdá se, že dále je zdravý. Tak ten je v pohodě. Tak aspoň něco. Teď tady vidím na okraji lesa. Je tady kousek odsaď modřín. Skupinku krásných klousků sličných. Já musím tady přeskakovat rigol. Houby, který taky teď celkem rostou. A myslím, že to jsou i houbaři oblíbené houby. Jak na nakládání do octa, do polivek, do omáček, na sušení. Prakticky s nimi jdou jakkoliv upravovat. Jsou krásný. No, v lesním příkopě se mi tady schovává pod břízou. Zatím letos jeden z mála kozáků březových. Je to úplně běžná hojná houba, ale tady v té oblasti jich letos bylo zatím málo. No. Takhle skvrnitý pory dole to je, to někdy mívá, ale není to plíseň žádná. Je to krásně zdravá houba. Kromě babek, kterých tady jsou teď tisíce, i když z 90% červivé, začíná růst i ryb hnědý, kterému se v této oblasti říká slaďák. Ne ještě nějak ve zvlášť hojný míře, ale už nějaký jsou. Takže taky myslím, že určitě mezi houbaři je velmi oblíbená houba. Jejíž červivost není až zase tak vysoká jako u těch babek a smrkových hřibů. Jo, ty houby jsou většinou takhle zdraví. Jsem ho to viděl tadyhle. No, že jsou... Jo, tady ten třeba teda je. Jo, občas taky je. Taky jako komplet prolezlej. Ale vidíte, že ze třech byl jeden. Jo, tohle když rozkrojím, tak jsou krásně zdraví. Takže já myslím, že dobrý.
Jo jo, konečně pěkná houbařina. Teď jsem narazil na flek, kde jich je celkem dost. Jsou tady v krásném prostředí, přirozeným. Je hodně mladých právě, takže si myslím, že to do budoucna navíc mají být stále přehánky, bouřky, na zítra už jsou zase výstrahy. Krásný, krásný, nádherný. Nádherný houbičky mladý. Přesně ty mám nejradši. Z těch hřibovitých, takhle když jsou mladý, tuhý. Tak to je parádička. Zase bude co dělat. Ale to nevadí. Už mi to chybělo. Během července a vlastně ještě první polovina srpna je rostlo skoro nic. No ale tyhle jsou parádní. Pomalu už mi to začíná přibývat i v košiku, už budu mít skoro půlku. Mám tam hodně klousků sličných, babek. Ty jsou spíš na dně a vybírám jenom ty menší, ostatní jsou červivé. Hřiby kováře, hřiby smrkové, kozáka březovýho. Hřiby hnědé jsem říkal, asi jo. Jo, jako pěkný, začíná to tu hezky. Tak tohle je doslova idylický. Vzpomeňte si na pohádku Mrazík, jak tam na stěnce rozkvet ten pařez. Tak tohle to je něco podobného. Je dvě babky na smrkovém pařezu, jo. Je to zajímavý, ale už tady jsou i nějaký rozložený houby od předtím. Takže ty babky nejsou první houby, které tady rostly na tom pařezu. Ale je to pěkný. No, teď tady mám smrkový hříbek. Krásný, krásný, nádherný. Přímo. Tady v takovém břehu. Takže tady těžko někde odložím kameru, takže to musím všechno dělat z ruky, natáčet. Tak pojď. Ten tam je zarostlej teda. Ani se mu nechce ven. Nožku dlouhou, zahraba díru. Tak, tadyhle vidím ještě malýho. Tam vykukuje a tadyhle vidím ještě dva dole. Jo, tadyhle jsou ještě další dva, ty tady nechám. Jo, myslím si, že do několika dnů bude těle těch smrkových hřibů plno, protože jsou takhle malí. A vypadá to, že už potom nebudou, že tyhle ty už nebudou tolik červivý. Jo, tyhle je krásně zdravý. Že už se ty bedlobytky vylíhly a bude to dobrý. No. Krásnej. Trošku upatlanej, ale toho doma otřu. No jo, zase taková houbařská idylka. Tady takovou hromadu asi 20 jsem teď nazbíral, nevím, na 3 m2 zhruba. Jo, fakt tady rostou krásně. A jsou zdraví většinou, jo. Většinou vůbec nejsou červivý. Prostě paráda, jo, takovýhle kresavci. Teda tenhle trošku má tu nožku. No, některý je, ale tyhle ty hřiby hnědý jsou většinou zdraví, krásně. No, tenhle ten už je dobrý. Prostě bomba, no. Nebo tahle ta dvojička krásná. Ta si zaslouží natočit solo, protože ta je úplně idylická. Tohle je přesně to, co mi bude v zimě chybět zase a myslím, že nebudu sám. Takovýhle krásný nálezy. Tak, dáme. Huba. Tak, tu nožku vyndáme ze země, protože by to tam zbytečně zahnívalo.
To je zbytečný. Tak, přikryjem to a ono se to tam zregeneruje. No, krásný. Další krásná dvojička v krásném prostředí. Čistě v přírodě, prostě paráda. Nechal jsem tam i ty trojlísky, které u nich rostou, protože tam zkrátka patřej. Nemá to chybu. No tak jo. Pojďte ven. Pojďte se ukázat ze spoda. No to je ono, ty jsou zdravoučky jak řípa. Jak jsou krásně vybarvený. Přesně jak to má být. No jo, super, super houbařina. Takže ze sobotních smrčin to bude všechno. Vidíte sami, že se tady houby opravdu pěkně rozjeli. Těch babek, těch je opravdu na tuny, ale bohužel červivost je vysoká i plesnivost vlastně u těch babek. Jakoby tam je taková nějaká 5% možná úspěšnost. Ale taky jsem si jich pár vybral do směsi, no. Dneska jsem nazbíral zhruba 3/4 koše takhle. Mám tam klousky, tyhle ty podřibky nebo slaďáky, smrkový ryby, kováře, já nevím co všechno, babky. Jo, prostě mám takovou směs, takže si myslím, že něco na sušení, něco na polivku, něco na guláš. Ono to nějak dopadne, mám tam doma ty vatovce ze včera, takže ty budu dělat jako řízky. No, takhle to je, no, takže je hodně vláhy, je napršený, navíc má pršet znova. Mají být nějaký bouřky, tak doufám, že tady taky něco spadne v budoucnu a myslím, že se máme těšit, můžeme těšit na pěkný září. Dejte určitě i dneska like, přihlašte se ještě k odběru, kdo to neudělal, protože už vás bude brzo 10 000. Vůbec si to neumím ani představit. No a zase někdy v dalším videu, který vyjde brzo, se mějte, loučíme se i s panem Badym. Mějte se krásně. Ahoj.